Někdo vyměnil značky na křižovatce. Hloupý nápad se naštěstí obešel bez nehody. Policie nyní po pachateli pátrá. Za trestný čin ohrožení provozu v případě může skončit až na 6 let ve vězení. 4 dopravní značky neznámý pachatel vyměnil na komplikované křižovatce u Prostějova. Ty upravovaly přednosti v jízdě. Vedlejší komunikace označil jako hlavní a naopak. Na protiprávní výměnu značek policii upozornil pracovník správy silnic. Ten poté také značení vrátil do původního stavu.